Dámy a pánové, závisláci, vítejte u další originální války, kde budeme dneska řešit konečné zúčtování s těma rabiátama, který se nás snaží neustále zničit, a dneska konečně dokončíme my je. Nicméně pravděpodobně já to možná dokončím ještě dneska, ale vy to uvidíte pravděpodobně až v příštím díle, protože tenhle ten díl bude rozdělený na dva, protože tahle ta samotná mise poslední vyjde tak na hodinu a půl až dvě hodiny, což znamená, že nechcete koukat tak dlouhou kampaň, takže já vám to hezky rozdělím do dvou. Nicméně tahle ta poslední kampaň je hodně šťavnatá a nabitá docela dobrýma hláškama, aspoň teda u Američanů, u Rusáku si teď nevybavím, co tam teďko může být všechno, ale u těch Američanů to rozhodně stojí za to. Takže doufám, že máte připravené něco dobrýho, že zrovna sedíte krásně u velebení a užijete si tenhle ten skvělý díl. Takže dámy a pánové, vítejte v poslední nebo v předposledním díle originální války. Macmillan volá generála Powella. Už u vás budeme, pane. Macmillane, ty skurvisine, dal jsem ti rozkaz dorazit sem co nejdřív. Nechtěl jsem, aby kapa padla do nepřátelských rukou, pane. A nikdo jiný, kdo by jim pomohl, tam nebyl. Čertvem kapu! Tohle je jediné místo, na kterým teď záleží. Jaká je situace, pane? Složitá, Johne, zatraceně složitá. Támhletím směrem jsou Rusové s kopcem plným Siberitu. A nalevo od nás je zase zakopaná skoro celá legie i s tou svou bombou. Jaký máte plán, pane? Koukněte se na mapu, Macmillane. Mám já nějakou základnu? Jak to myslíte? Možná, že teď ještě jo, ale jednoho krásného dne bude po ní, protože leží pod tímhle kopcem, pod skurveným kopcem, kvůli kterýmu ji z jihu nemůžeme bránit. Rozumím, pane. A podle naší rozvědky se blíží konvoj ruských tanků. Budeš se divit, ale zrovna od jihu, kde nemáme žádné palebné věže, jenom sráz, co se nedá bránit. Mám se té obrany ujmout? Vy jste naše jediná naděje, Macmillane. Pošlu vám muže a zbraně. Nepřítel přijde buď od brodu, nebo od té soutěsky. V obou případech ho musíte zastavit. Rozumíte, Macmillane? Máte rozkaz ty parchanty zastavit! Každopádně prostě ten, kdo daboval generála Paulse, je prostě legenda. Protože takhle tóny toho hlasu, který navnaděj opravdu tu jeho zoufalost, kdy neví, co má dělat a kdy je vlastně podle jeho slov nejhůř na této mapě v tom, jakou má základu nebo jaký má vůbec zázemí, protože se bojí, že na něj budou útočit ze všech stran. No, každopádně uvidíme, jak to bude pokračovat, a já si myslím, že generál Pauls nám teda ještě ukáže dobrý šťavnatý hlášky. Na druhou stranu, pokud jste slyšeli ty hlášky na začátku, když jsme přijížděli nahoru, tak si vzpomeňte, že tyhle ty hlášky jste už někde slyšeli. Jsem zvědavej, jestli mi pod komentářem napíšete, kde jste je slyšeli. No, nicméně, my tady máme teda možnosti dialogu a pravděpodobně, aby nás to uvedlo do děje, který tady je, protože tady ta samozřejmě kampaň už je rozjetá, nebo tahle ta mise je rozjetá tím, že tady vlastně Pauls už něco vytvořil, takže my se jdeme podívat na to, co nám může říct. Našli jste tu hlavní siberitovou žílu? Právě před chvílí. Můžeš hádat, kde je? Tady na kopci, zrovna uprostřed Rusů. Plánujete útok, pane? Samozřejmě, ve vhodnou chvíli. Poženu je zpátky rovnou do Moskvy, ale nejdřív si to musím vyřídit s legií. A kdo je legie? O co vlastně té legii jde? To nemám ponětí, Macmillane, ale fakt je, že staví siberitovou raketu. Legie? Přesně, vzato jí staví nějaký Rus. Jmenuje se Kozlov, utek z ruský základny a vzal si sebou všechny výpočty. Teď dělá siberitovou bombu pro legii. Jak to všechno víte? Mám informátora v jejich základně. Nevím, jak se jmenuje, říká si prostě přítel. Jestli to nebude ten samý přítel, který po nás chtěl, aby jsme mu dovezli ten nákladák, aby mohl utíct s tím svým kamarádem. Nicméně jeho kamarád byl samozřejmě opičák. No a co dál ještě máš za info? Co mají ti Rusové asi tak za lubem? Nic. Prostě se usadili kolem toho kopce a nedělají absolutně nic. Mají nějaké siberitové zbraně? Ne. Jak jsem ti říkal, Kozlov jim ukradl plány a staví raketu pro legii.
Aha, a takže oni nemají sibiritovou bombu. No tak to je super, oni nemůžou mít sibiritovou bombu, no to je bomba. A co Arabové? Od té doby, co jste je zmáčknul, pěkně skrotli. Myslím, že něco plánují, pane generále. Slyšel jste někdy o Omaru Alim a Hajke Štajerové? Jistě. Co s nima má být? Prý jsou někde tady. Rád bych věděl proč. To si pro rande vybrali špatný místo. Nestrácejme čas přemýšlením, Macmillane. Teď je čas na činy. Ale jo, na všechno bude čas. Ale ještě tady máme jednu důležitou, zásadní otázku. Jestli nám náhodou nechce předat velení. Pane, určitě jste už z toho všeho utahaný. Měl byste si trochu odpočinout. Jak bych mohl odpočívat, Macmillane? Rusové mají zpátky hlavní žílu, žoldnéři stavějí sibiritovou raketu mně přímo pod nosem a celá ruská armáda míří sem! Pane, mohl bych jenom... Mlčte! Co pak nedokážete nic jinýho než žvanit? Máte rozkazy, tak je koukejte splnit dřív, než se opravdu naseru. OK, dobře, dobře, Pavle, já už mlčím, já už se opravdu na nic ptát nebudu. Takže, je vidět, že Pavel si zase vráží, že zase má ty vole tu svoji energii, kterou začínal, když jsme se objevili v této kampani na začátku. No a na nás teď bude ubránit tenhle ten svah, po kterým teď právě tady ty naši vojáčci a mechanik, počkej, Macmillane je mechanik, jo? Mechanik a náš jediný vědec. Takže my to tady máme za úkol ubránit, no a bylo by fajn, když už to budeme bránit, tak taky začít už pomalu s prací na základně, aby jsme byli schopní potom fungovat. Rád tě vidím, kamaráde. Starej ztrácí nervy. Podívejte, mně jde Powell na nervy ještě víc než vám, ale je to voják tělem a duší a pořád je ještě naším velitelem. A s tou přístupovou cestou má pravdu. Jestli tudy ruské posily prorazí, tak je s náma konec, takže nechme kecání a dejme se do práce. Jo, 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 už makám, už makám. Každopádně to trochu zrychlíme, než nám tady teda... Co to slyší ucho mé? Zapte to. Zapte to okamžitě. Už teď je z tebe mrtvola. Ano? Mám takový pocit, že jsem možná... Co děláš? Macmillane, tady... Hej, vám jebe? Střílejte do nich, ty vole. Hej, oni se najednou rozhodnou, že jdou stavět? To možný tohle? Dodělejte tuhletu kraxnu. Dostavte to skladiště. Ano? Ty to koukej vodný, s Macmillana hodíme jako dělníka dovnitř. Potřebujeme pomoc s odnášením zásilek. Tak, vy ostatní... Kurva, koho tam mám? Já tam mám ještě vojáka vevnitř. Já jsem dostal Donald znovu na starost? Jak je to možný? Každopádně my teda teď musíme postavit ale obranu. Zajímavý je, že na to zrovna moc jako materiálu nedostanem. Což je pěkně na prd. Hej, vy tady nebudete stát. Vy budete stavět. Vy mě nerozčilujte. No já jsem zvědavej, kolik zásilek vlastně mi nakonec doručej. A jestli toho bude dost. Nicméně my potřebujeme ještě i laborku. Jo, to je jejich tank. Já už jsem se lek, ty vole, že už mi zase jede někdo ze spoda. Nicméně já bych teď asi momentálně hoši chtěl, abyste... Připraven. Abyste samozřejmě tady odnosili tyhle zásilky, samozřejmě. Ty by pro nás mohly být docela zásadní. A tohle to vylepšete na maximální obranou, no prostě aby měla nejvíc životů. Protože mám takový pocit, že tohle nebude žádná sranda. Vy nemáte dost energie na to, abyste... OK, dobře. Hele, je fajn. No, to jsem rád, že to tady vydrží. Ano, pane. Nicméně Donald znovu vezme ještě na makačenko na stavbu. Tohle to oni odnosej. Kolik tam toho ještě je? Ještě tak 30. Počítám, že tak 30 jich tam ještě je. Budeme poslouchat, jestli nám sem náhodou někdo nejede. Protože by bylo fakt nemilý, kdyby nám sem zrovna ještě, jo, ještě je tam jedna, no. Dobře jsem to vypočítal. Tak, já to trochu zrychlím. Š-
Šup, šup, ber ty zásilky a odtahej to. Vy to koukejte dostavět, já potřebuju... No hele, do prdele. Ještě něco bych měl udělat? Ty si vlez dovnitř, ty taky. Tak, já to trochu zpomalím zase, protože ty vole potřebuju tady dělat výzkum. Potřebuju solární energii, protože samozřejmě ropa tady není, jak jinak. Tak, potřebujeme vylepšit tohle. Macmillana tam hodím taky. Momenta, jo, počkej, nehodím. Až dodělají tu solární energii, už dodělali, tak já potřebuju postavit solární... Solární elektrárnu. Připravena. Tady se mezi tím zkoumá. Tři vojáci by tady zatím měli stačit. A vlastně vůbec nevím, ty vole, proč jsem udělal ty vole dělníka z Macmillana. Že mi tady prostě Macmillan staví ty vole elektrárnu. Ano, pane. Nicméně já tady potom postavím, až to dodělají, tak já tady postavím... Heureka. Siberitovku. A já budu potřebovat postavit taky Siberitovej důl. Ale já teď nevím, jestli... Jo, umím. Umím Siberitovej důl, to je v pohodě. Jelej, Macmillan, já už toho dostav. Trvá ti to, vole, jak psovi kálení. Kolik mají těch tanků? 1, 2, 3, no, už to skoro bude. Skoro bude. A už jsou tady zase. Tak, na mě si žádný ruský jednotky nepřijdou. Všechny vás pošlu zpátky do Ruska. Tak. Tak, tohle by bylo fajn opravit. Takže šup. Držte pohromadě, chlapi. Já ti dám držte pohromadě, koukej to opravit. Přestaň mít blbý keci. Tak, ještě někde máme zásilky. Tak, já Macmillana hodím jako vědce. Připravte se, mládenci. Už je to tady. A továrna, už je to tady. Jestli je nezničíme, můžeme čekat, že do nás kdykoliv tu raketu napálej. Bojujte jako ďábli. Ano, pane. Za 10 minut bude tenhle kopec náš. Vpřed! Mluví samozřejmě o tomhle kopci, jo? Tak se jdem podívat na to, jak jim to půjde. Ty vole, tady je zásilek. Kurňa, fix, nejradši bych je odtahal. Ty vole, 4 tanky? To musí dobít jak nic. A nebo ne? Tak, já se podívám, jak to ano. Tady vypadá. Ty běž dovnitř zase. Ano, pane. Tady se zkoumá. Stáhněte se! Kdo to sakra řekl? Kdo? Ztratili jsme všechna vozidla, pane. Zbabělej parchante. Řekl jsem, že musíme zničit tu laboratoř a fabriku. Když přijdeš o vozidlo, tak jdeš pěšky. Koukej mazat zpátky! Mám takový pocit, že Paul si je trochu triggernutý. S tím, že jsou teda jako strašně neschopní ty joudové. Ale to se dá dělat, no. Prostě jsou to jenom obyčejní vojáci. Co od nich jako čekal, ty vole? Ano, pane. Může mi někdo říct, co od nich vlastně čekal, Macmillan? Teda Macmillan, Pauls. Že tam půjdou a... asi čekal, že tam půjdou a chcípnou, no. Ale tak uvidíme, jak mu to půjde dál. My hlavně pořád musíme bránit tenhle ten kopec, nebo se nám sem naservírujou ty vole nepřátelský tanky. A to bychom jako úplně nechtěli, tak. Provedu, pane. Postavíme Siberitovou elektrárnu. A vylepšíme veškerý Siberitový výzkum. Protože ho budeme potřebovat, aby se nám potom rychlejš. Už jedou zase další? Ale no tak. Ano. Budeme potřebovat, aby se nám potom rychle vyvíjela Siberitová raketa. A na to potřebujeme samozřejmě všechno hotový. Jo, ale já už potřebuju... Já potřebuju Macmillana jako dělníka. A potřebuju postavit Siberitovou elektrárnu. Takže rovnou to běž postavit. Okej, tohle ještě... Co?
Jo, já nemám ještě ten, já potřebuju 20 siberitů. Dělej! Siberit, ty vole, zdržuje. Tak. Ano, pane. Postavíme siberitovou elektrárnu, aby nám to šlo rychlejš. Protože samozřejmě tím, že tam není proud, tím, že je vidět, že ta elektrárna jako nedokáže úplně jako napájet tu naší laboratoř, tak vlastně to zkoumají pomalejš. To znamená, že my postavíme siberitovou elektrárnu a tím se to zrychlí. Zbylo nám 30 zásilek, to by nám snad mělo stačit. Nebudu riskovat s tím, že půjdu tady dolů pro tyhle ty zásilky, tam to se mi úplně jako nelíbí. Mě spíš zajímá, jak jsou na tom tady frajeři, ty vole. Co? Paul si. Jsi celý natěšenej na další útok? Doufám, že další útok vám vyjde. Na sluníčku by to bylo lepší. Ty vole, proč to tady mají celý takový jako, tady se mu někdo fláká, tady se mu někdo fláká. Já bych ty lidi poslal do té továrny, ty vole, ať makaj rychlejš. Ano. Ty to už jede zase? Ej, kolik těch tanků ještě přijede? Ale zatím to vypadá, že to dáváme. Ale mám takový pocit, že bude potřeba. Mám takový pocit, že bude potřeba ty vole tu továrnu opravit zase. Oši. Provedu, pane. OK, pane. Můžete to zničit už, laskavě. Ano. Tak. Žádný problém. Ty koukej mazat, ty, já jsem to hodně zpomalil. Koukej mazat sem. Připravena na další příkaz, pane. A koukej opravit tu budovu. Připraven. Ano, pane. Tak, ty šup dovnitř, ty šup dovnitř. Co děláš prdel, on sem jede další. Tohle... proč mám pocit, že se mi to vůbec nelíbí? Proč mám hrozně blbej pocit, že se mi to vůbec nelíbí? Ano, pane. OK, ty musíš nejdřív na vojáka. Musíme zničit ten tank a pak teprve můžeme dělat něco jiného. Ale dělej už, vylez! To je teda absolutně šílený ta obrana tady. Připravena na další příkaz. Ano. Paráda. Můžete ten tank dodělat? Tak ne, tak vyserte se na to. Připravena. Joj, počkej. Ano. Připravena. My to máme rozbitý, ty vole tu. Provedu, pane. Jajajajajaj. Vypadá to, že jsou ty vole neoblomný. Vypadá to, že mě fakt chtějí zničit. Ano. Ano. Já potřebuju ještě opravit tohle, ale. Ano, jistě. Tak, ty vlez dovnitř a koukej pokračovat v práci. Počkej, oni už to mají hotový? OK, tak v tom případě dáme, aby postavili počítačovou laboratoř. Držte pohromadě, chlapi. To tu zvládli nějak rychle. Na sluníčku by to bylo lepší. Toto zvládli nějak rychle. Jistě. Dám se do toho. Můžete to... Jo, počkej, ano. To není hotový. Dám se do toho. Vždyť to tady hotový ještě ano, není. Ano, pane. Ano? Ano, pane. Do prkinka. Jsem si říkal, že jim to šlo nějak rychle. Siberitový motor zatím zkoumat nepotřebujeme. A tady to vypadá jak? Vypadá to, že mají zase tanky ready. Tady brzo přijde, počkej, já posunu Macmillana sem, ať to mají trochu rychlejší. Připraven. Na sluníčku by to bylo lepší. A ty už běž taky do Nalsnova. Potřebujeme fakt, ty vole, to mít vyzkoumaný. Nevím, já si nepamatuju, jestli to stihnu vyzkoumat úplně všechno. To si fakt nevybavuju. Mé vědecké schopnosti se... Zatím čekejte, nikam nepospíchejte. Já vím, že byste jako chtěli útočit a že už jste na to připravený. Ano, pane. Ale já zatím ještě nejsem připravený, nějak mi to dneska dlouho trvá. By to bylo lepší. Nebo spíš jim to hrozně dlouho trvá. Připraven. Tak, tohle už máme opravený, jak já tam pošlu ještě toho a Cornela. To prdele už?
Už? No dobře, no. No dobře. Tak jdem na to, dámy a pánové. Tenhle útok snad bude úspěšnější. Doufám, že vědí, co dělají. A doufám, že Pauls... Připravte se na další útok. Třetí rota půjde s vámi jako pěší podpora. Ano, pane. Když vám zničí vozidlo, tak jdete po svých. Když někdo bude chtít utíct, tak ho vlastnoručně zastřelím. Rozuměli jste? Ano, pane. Cíl, laboratoř a továrna. Spalte je. A jestli uvidíte toho ruského parchanta Kozlova, co jim tu bombu dělá, tak ho zastřelte. Vpřed! No dobře, vypadá to, že Pauls rozdal příkazy a doufejme, že vojáci poslechnou tyto příkazy a opravdu zničej tu laboratoř a zničej tu továrnu, kde budou dělat tu sibiritovou bombu. Tak pojďte, hoši, no, pojďte, ukažte nám, jak se to dělá. Ukažte nám, jak se likvidujou žoldáci. Udržujte linii! Zničte to kulometní hnízdo! Rychlej, zbabělí parchanti! Co to děláš? Řekl jsem vpřed, ty sráči! Vpřed! Všichni jsou mrtví, pane. Neschopný parchanti. Jak můžu vyhrát s takovejma sráčema? Mají štěstí, že jsou mrtví. Kdyby nebyli, tak je postřílím já sám. Pane, jedou sem vozidla Legie. Jsou dálkově ovládaná a mají nějakou novou zbraň. Ty parchanti mají samohybné bomby. Rychle, zničte je! Bojujte, vy bando posraných bažantů! Naše továrna je v hajzlu a jejich není ani škrábnutá! Jdeme na to, vy zasraný zbabělci! Bojujte! Co ještě chcete, pane generále? Už jste je poslal skoro všechny na smrt! Chci vojáky, co splnějí můj rozkaz, který bojujou, aby vyhráli, a ne jen, aby to přežili! Legie má skvělé postavení na obranu. Nevíš nic? Ta arabská obrana má spoustu děr a nikdo z vás je nevidí! Tak nám to ukáž, Paueli, jak se to dělá. OK? Osamělý silný jezdec připraven na velkou akci a zlikvidovat nepřítele úplně sám? Tak ukáž, Paueli, jak se to dělá. Tak kde je ta jejich slavná obrana, co? Kde je? Když přijdu o vůz, pokračuju pěšky, je to jasný? Všechny vás zabiju, vy parchanti! Všechny vás pobiju! Jen chlapěc, co? Podáme pryč, ten cvok to může každou chvíli odpálit. Když člověku na něčem záleží, tak aby to udělal sám. OK, dobře, no. Tak generál Pauls... Ať už jste si o Pauelovi myslel cokoliv, zemřel jako hrdina. Vypadá to, že mu ruplo v hlavě v té pravý chvíli. Hovno, ten chlap nás všechny zachránil. Majore McMillane, jste připraven převzít vrchní velení americké armády? Samozřejmě, že jsem ready. Poslouchejte vy všichni, pořád ještě musíme splnit naši misi, takže dámy a pánové, dejme se do práce. Tak to vypadá, lidi, že to, co nezvládla celá jednotka vyslaná do útoku, zvládnul generál Pauls sám, i když to nepřežil, což ale vlastně těch 8 lidí předtím taky nepřežilo, takže kdyby každý z nich udělal to samý, co Pauls, tak už je základna dávno vyčištěná. Každopádně, očividně, my jsme se stali velitelem americké základny a teď je na nás, aby jsme dokončili
to, co Paulus začal, a popravdě Paulus nám jenom přidal trochu víc času, a kdybychom nechali samozřejmě žoldáky pracovat dál na sibiritové bombě, no tak by se nám mise utnula a řekla nám, že je konec, takže dámy a pánové, my teda si ale podíváme na to, jak my s tím můžeme pohnout. Nicméně já mám teda dvě možnosti, nebo spíš já znám dvě možnosti, které můžu udělat. Halo, tady je přítel. Generál se zachoval úžasně, ale je to velká ztráta. Kdo jste a co chcete? Jsem muž, který na rozdíl od většiny z vás nemá v oblibě ničení všeho možného. Proto jsem jednal s generálem Paulem a proto teď mluvím s váma. A co nám chcete říct, příteli? Kozlov je stále ještě naživu a dál pracuje na sibiritové bombě. Legie tu zbraň chce za každou cenu. Nevyhráli jste tuhle bitvu, jenom jste oddálili výsledek. Proč bych vám měl věřit? Nemusíte. Myslete si, že jsem lhář. Klidně seďte a čekejte na smrt. Co z toho kouká pro vás? Váš generál mi za moje služby slíbil, že ušetří můj život. Já vím, není to moc, ale pro mě to znamená docela hodně. Uzavřeme taky tuhle dohodu. To záleží na tom, jak cenné ty vaše služby budou. Pravidelně mě informujte a já o tom budu uvažovat. To není moc dobrá dohoda. Život je těžký, příteli. Nic lepšího ti neslíbím. No, takže máme dokonce už smlouvu, nebo spíš máme částečnou smlouvu s naším přítelem, který jednal nejříc s Paulsem, ale jelikož jsme velitel základny teď my, tak my jsme jednali s ním a on nám bude dávat informace, co se právě v arabský základně nebo spíš žoldácký základně zrovna teď děje. No, ale já mám takový pocit, že my ty jeho informace potřebovat nebudem, protože já vám ukážu několik možností, jak docílit toho, že tu žoldáckou základnu zničíme, a ukážu vám rovnou dva způsoby, takže já se ale teď potřebuju zaměřit na to, abych dodělal tu vědeckou věc, kterou tady mám rozdělanou. Provedu, každopádně, jak to, že to ještě nemají tady hotový? Sakra. No, máme tady kolik? Máme tady 4 vědce, to by mělo stačit. Ano. Já potřebuju, ale tady máme ještě Woodru, která je výborný vědec. Takže já ji tam rovnou pošlu znova a tady toho vojáčka dám sem, i když je to dobrý dělník. Možná bych ho asi neměl používat. Tohle je taky dobrý vědec, takže toho tam taky šoupneme, ať nám to udělá co nejrychlejš, tu vědeckou věc. Tady máme Jacka Dickense. Dickense, jo. No, každopádně to je dobrý mechanik, toho tam zatím můžu nechat. Ten zatím jako nebude důležitý. A tady z těch, tohle je dělník, toho potřebuju a... Připraven. Tohle je taky docela dobrý vědec, koukám, ty vole, to jsem nevěděl, že tady mám tolik vědců. A tebe pošleme taky jako dělníka, protože to je tvoje nejsilnější schopnost. Tady máme ale 6 už lidí, takže já vezmu Macmillana a Macmillana vyměním. Na sluníčku by to bylo lepší, na sluníčku by to bylo. Protože přece jenom my tady potřebujeme aspoň 3 vojáky, aby to fungovalo. Tady to máme hotový, tady ty dělníky hodím sem a potřebuju, aby mi, no nepotřebuju, dobře, ale chceme tu základnu trochu jako vybudovat. A já potřebuju začít jako opevňovat tuhletu základnu. Tady se nám to zkoumá, zatím to jede. A já budu potřebovat. Ano, pane. Aby tady udělali... laboratoř tuhle. Ty to půjdeš postavit a vyvineme si zaměřovače na snajperky. Takže až se tohle dokončí, tak já bych možná mohl klidně jako obětovat jednoho vědce, aby mi to šel vyzkoumat. A já tam pošlu Woodru, ta to bude místo rychle hotový. A... Připraven. Ty mi tady doneseš nějaký prostě zásilky. Tak, koukej dovnitř. A koukej mi vyzkoumat zaměřovače. A rovnou si tady můžeš potom udělat i, abys mi ukazovalo, kam mi padají zásilky. Ty to tady vodne, krucinál, prostě ty útoky nebudou prostě nikdy končit. Hej, ale dost, kámo! Přestaň mi střílet do té budovy. Tak, já teď potřebuji, oni jsou všichni v zeleným, což znamená, že si, oni když jsou v zeleným, tak oni si ty životy doplnějí. Ano. Tady nám Woodrow zkoumá už snajperky. Ano,
A až bude hotový tohle, tak tady potom vybuduju počítačovou laboratoř. To budu potřebovat. A zase to trochu zrychlím. Dám se a ty mi koukej nosit taky ty zásilky. Zde, pane. Tady až se doskoumají sniper. Ty vole, to potřeba opravit. Macmillane, sorry. A tam jede tank, ale. OK, tak až zničí ten tank, co sem dorazí. Ne, on jede od spoda. OK, tak to uděláme trochu jinak. Uděláme to tak, že uděláme z Donalds nový opraváře. Provedu, pane. Ale ty vole jedou nějak dlouho. Vy chcete mě? Nějak jim to trvá. Ano, pane. Hej, kam jede? Vy chcete mě? Technické dovednosti se zvýšily. Jsem na cestě, pane. Dobrý, ty vole. Vrátil se zpátky. Hej, to se mi snad ještě nikdy nestalo, že by projel jenom tak jako okolo. Kdo je připravený na další úkoly? Ano, pane. Tak co je? Donald znova. Samozřejmě, ano. Tak, tohle už máme vyzkoumaný. Tady si vyzkoumáme tohle. A s tebou potřebuju postavit tady novou funkční dílnu. Dobře, pane. Tak. Když myslíte, pane. A až ty až to odneseš, když myslíte, pane, tak sem půjdeš taky. A kurva. Oni mi střílejí do tý... To jsem asi úplně nevychytal, co? Někdo po mě střílí, pane. Jsem na cestě. Ano. Okej, okay, potřebuji vyléčit Donald znovu, šup. Jako by se stalo. Okej, okay, ty vole, možná mám špatně postavenou tu kasárnu. Připravena. Ano, ano. Ano, pane. Tak, zkoumejte počítačovou, jedu. Pak klidně ten kolopás. A tím pádem my to tady potom budeme mít všechno. A upgrade. Ano. Sniperky ano, budou za chvilku hotový, takže si vezmeme hotová, dva snipery. Jo, ten je docela postřílený. Ano, žádný problém. Tak, vyleč ho. Sniperky už máme, takže jeden sniper. Připraven. Pane. A druhý sniper. A ukážu vám teď momentálně. Ano, když myslíte, tam zales. Tak počkej, já to musím zpomalit. Já si tady nastavím jednotku 1 a jednotku 2. A koho tam máme? Koho odsaď můžu vyndat? Asi nikoho, ty vole, koukám. Takže tady budeme mít jenom dva vojáky, jo? To se mi úplně nelíbí. Ano. Což znamená, který z vás ano. Je dobrý voják, oboval se na tom úplně stejně, to je jedno. Tak šup dovnitř. Už jsem to zvládla, pane. Ty mi tady začni stavět pásy. A s váma jdeme sem. Woodru, tam mi tady vylepší střelbu. A to pak stejně asi budu muset předělat. Jsme počítačová, je v pohodě, ale tady já odsaď asi pošlu dva věce sem, protože tohle je teď momentálně důležitější, možná. No, to je asi jedno. No, každopádně, my tady máme teda skupinu 1 a skupinu 2. A já je vezmu sem a tohle bude první způsob, kterým se dá dobít ta žoldneřská základna. Tak, já jí tady dám a ať postaví dělovej přístavek. Dobře, pane. Ano. Ok, to jsou jenom dva vozy, to bude v pohodě. Tak. Připraven. Ty pojď nahoru. A my začneme lákat, tak. My začneme lákat ty jejich vojáky sem. Připraven. A ono po určitý době, když přijdou o příliš jako jednotek, tak to potom vzdaj. Akorát teda mi ten hajzlík utek, teda, to mě teda vůbec netěší. Fajt, musíme je přilákat tím, že jim tady budeme střílet do toho radaru. Postavíme nebojovej. Ano, pane, Johan, to bolí. Dobrá rána. Připraven, pane.
Nevypadá. Dorážo! Prdele. Ještě něco bych měl udělat? Tak bude to, Macmillane, koukej. To je snad, uj. Na rakety bacha. Kdo je připravený na další úkoly? Krucinál, to je hrozný. Ona jak má ty vole vysoký ten, tak to staví ty vole tak rychle. Tak, pokračujeme v lákání. Zabili jsme zatím jednoho vojáka, tam ten jeden byl teda zraněnej hodně. Tak kde jsou? Pojďte hajzlíci. Sejměte toho bastarda. Tak. Ten je můj. Ano. Tak a takhle můžete pokračovat. Takhle můžete pokračovat do té doby, dokud to prostě nezdají. Ale já je vezmu zpátky. Protože já bych jako byl rád, kdyby fungovaly trochu jinak. A co já tady ještě potřebuju? Počítačovou laboratoř. Tak postavíme počítačovou. A začneme tady stavět první věž. Tady je to zatím v pohodě, tady se zkoumá. Jako to zrychlíme. Ano. Kornela pošlu sem. Ano, pane. Ano, pane. A vojáky pošlu zpátky do kasáren. Ať mi to tady brání. To je super, že vidíš Siberit, ale momentálně je to úplně jako nepotřebné. Hele, ty vole, bedny z budoucnosti tady, jo? Od kdy padají takhle ty vole sem? To vidím snad poprvý. No, každopádně tady nám někde dodělávají raketovku. A já pak udělám ještě dvojitý děla, protože já se sem budu potřebovat dát dvojitý děla. Na tyhle ty dvě pozice. A až přijede určitá osoba, tak zajedeme zničit tu základnu. Připraven. A budu se modlit, aby mi to vyšlo. Tak, co já tady pak můžu ještě postavit za přístavek? Nebojovej máme. Radarovej budu potřebovat. Určitě budu potřebovat radarovej. Abych viděl do dostatečné vzdálenosti. Ale potřeba, aby tohle dostavila princezna. Co bych měla dělat teď, pane? Postav ten radarovej. Máme pásovej, máme počítačovej, máme... Já nemám siberitovej, kurňa. Já to pak budu muset rozebrat. Nevadí. Ano, pane. Tady máme ty vole nějak hodně lidí. Ano, pane. Já teď vezmu Donald znovu a opravím tu budovu. Provedu, pane. Ale já mám takový pocit, že už nám tam zase někdo jede. Ano? Že už nás tam zase někdo chce podělat. Ano? Tak, ty mu pomož tady to dostavět. Ano? A ty jako mechanik jdeš dovnitř. Když myslíte, pane? Jo, jenomže já nemám ten výzkum na děla. Provedu, pane. Tak, vyzkoumat těžký děla a pak můžeš pokračovat. To je tvůj konec. Ty mi tady postavíš druhou věž. Ty vole, to tady likvidujou. Frajeři. Tak, jak se je na tom ten výzkum? No, dej jim to trochu pomalu, no. Na sluníčku by to bylo lepší. O, tady už to mají hotový. Ano. OK, tak koukejte. Žádný problém, pane. Koukejte přes výště cen. Připraven. Počkej, ale tam musí někdo zůstat. Někdo tam musí zůstat. Někdo musí makat. Jsem s tím hotová, pane. Ano? Ano? A, už to mají hotový, takže. Těžké dělo. A jdem. Až to dostaví tady, tak tam dáme radar. Doufám, že mám dost matroše. Jo, vypadá to, že jo. Pospíším. Pane, jsem tu s posilami. Už dorazila osoba, která zapříčiní konec arabské základny. Ano, pane. Tak a vy dvě budete nosit zásilky a my rovnou vyrazíme. Ty zásilky tady padají dolů. Na to nejsem zvyklý vůbec. Dobře, už jdu. My tady nemáme siberitovku. Máme tady málo proudu. Já tohle zatím zastavím. Kde máme tu Joan? Tady. Tak, Joan dojede sem.
Jistě. Vlez si dovnitř. Je, já to mám pauznutý. Tak. Ano. A co teď? Jo. Dámy a pánové, teď vám ukážu moji strategii, jak získat nadvládu nad arabskou základnou. Každopádně máme tady 3 laserový počítačem řízený auta a máme tady 1 počítačem řízený raketový auto. A tu počítačovku už budou mít na trojce za chvilku. Vy chcete mě? Dám si OK, nechoď pro další zásilky. Si, pane. Připravena. Pro další zásilky nechoď, ano? Protože očividně tam jede někdo, kdo nás úplně nebude mít rád. Já bych teď potřeboval spíš, aby si tohle upgradenula. Vy chcete mě? Dám se do toho. Tak, a my se rovnou vydáme teda na cestu. Dámy a pánové, vítejte v útoku na arabskou základnu. Nebo spíš na žoldáckou základnu, protože Arabové tady vlastně momentálně vůbec nejsou. No a my útočíme. Dobře, oni taky útočej, ale ty je nám úplně ukradený. My teď momentálně najedeme s těma jednotkama pěkně hezky dozadu. Nebudeme se vůbec ostýchat. Akorát teda by nemuseli jet ty vole takovou debilní cestou. Tak, hezky najedeme dozadu, protože oni tam nemají vůbec žádnou obranu. A my si tam vzadu budeme moct dělat, co chceme. Tak, a my potřebujeme jako první zničit ty doktory. Jenomže problém je, že ty laserový auta úplně jako nedávají moc velký poškození lidem. Oni jsou dobrý na budovy, ale na lidi teda úplně jako moc ne. Ale věřím tomu, že to zvládnou. Joj, ono tam je, aha, okej. Mám takový pocit, že máme očividně problém. Což znamená, že tahle taktika nám tentokrát nevyšla. Ale to nevadí, my můžeme pořád jet tou druhou taktikou. Kterou já teda hold prostě udělám. Co se dá jako dělat jinýho, že jo? Když ty chcípáčci mě prostě takhle podělali. Ale normálně mi to většinou vychází. Akorát, že já jsem měl podle mě odjet od toho děla a měl jsem odjet víc dozadu. Prostě jsem to vůbec neodhad. Ale vím, že touhletou taktikou to prostě zvládnout jde. A prostě hold prostě pojedeme druhou taktikou, no. Když nevíde jedna taktika, použijeme druhou. Krucinál. Ty děla a ty raketomety jsou zatím pro nás teda jako hrozný. Jsme pod palbou, pane. Okej, Donaldsonova. Jo, počkej, ona je ty vole dělník. Já tam pošlu ty vole Donaldsonovu, aby útočila. Může vylíst krucinál a vyléčit mi? Ano. Tak. Tanky jsou zničený. On to tady vyléčí. A my se budeme věnovat těmhletím. Kde mám toho vědce? Kde mám vědce? Ano. Můžeš mi říct, proč se flákáš tady, Fergusnova? Dobře, už jdu. Prkínka. Ještě něco, pane. Ano, pane. Tak, ty to běž tady opravit. Připraven. Když myslíte, pane? Ty vlez dovnitř. Ano. A ty běž dodělat práci. A Fergusnova, přestaň se flákat. No, je to teda smutný, no, ale tahle taktika nám teda nevyšla. Nicméně ona se dá udělat ještě jedna taktika s vozidlama, kterou jsem dělal vlastně poprvý, když jsem vlastně dohrál tuhle hru. Ale tu dneska neuvidíme. A já jsem do prkínka doufal v tom, že mi tam ty tanky... Hele, možná jsem při natáčení trochu zbrklejší, protože vím, že musím najet dozadu, kde na mě nemůžou střílet a pozabíjet jejich jednotky. Ano, jo, no, co se jako dá dělat. Už jsem to posral a znova to hrát nebudu, což znamená, že uděláme taktik šušen a počkáme si prostě na ty jejich jednotky, které přijdou. Jestli teda přijdou. Tak, už jsou tady. Počkej, on jde dolů. What the fuck, to je snad poprvé, co vidím. Že ty vojáci jdou dolů. Není už koho zabít. Můžete laskavě. Tak. Ještě tohodle toho joudu. A ty to Fergusnova koukej léčit. Přestaňte, ne, že mi tam zdechne. Nemáte žádnou šanci. Neublížíme vám. Jakou máme záruku? Co byste chtěli? Smlouvu s mým podpisem? Máte moje slovo. Ušetřil jste můj život, McMillane. Vím, že jste čestný chlap.
Složte zbraně, chlapi! Složte zbraně a můžete odejít. Taky se můžeme přidat k vám, McMillane. Tahle doba není moc příznivá pro kariéru žoldáka. To by nám moc pomohlo. Vítám vás na palubě, chlapci. No, takže máme spoustu nových kamarádů. Ale já mám takovej pocit, že momentálně tady pro nás tenhle ten díl končí. A já si to tady uložím a příště to dokončíme, což znamená uložit pozici. Dáme natáčení US. Tak, máme to uložený, dámy a pánové, a my v tuhle chvíli se spolu rozloučíme. První polovina tohohle toho dílu je za námi. Máme zničenou žoldáckou základnu a dobrý je, že se k nám přidali, což znamená, že lidí není nikdy dost a máme dost lidí na výzkum a na výrobu potom siberitové bomby. Takže dámy a pánové, mějte se fajn a ačkoliv ten první útok nevyšel, tak si myslím, že zatím to jde dobře. Takže mějte se fajn a těperos, bambinos.